Vy jste pro Divadlo na zábradlí napsal hru Malý Říjen a pokud vím, tak teď chystáte hru o mistru Janu Husovi. Proč jste si vybral zrovna toto téma? Je to zvláštní. Já jsem si říkal, že by bylo docela zajímavé podívat se na ty diskuse, které asi v historii byly okolo Husovy hereze, tedy okolo jeho bludů, jako církevně řečeno. A říkal jsem, že možná, že by tam byl nějaký téma, že se vlastně hádali tak jako scholasticky a z dnešního hlediska o blbosti, že jo, když se říkalo, kolik andělů se vejde na špičku jehly a takovýhle věci. Jenomže, když jsem se začal tou literaturou probírat, tak jsem zjistil, že je tam něco mnohem zajímavějšího, tohle jsem tam vlastně nenarazil. A to, že v moderní historické literatuře se už objevuje tendence, že ten Husův proces byl dost odlišný od toho, jak jsme se to učili ve škole a jak nám to tradoval Jirásek. Že tam ta pravda nebyla tak jasně nejenom na straně Husově a tady, že byli zlotřilci, kteří ho chtěli upálit. Že to je plno mýtů. A když to teda shrnu jenom do jednoduchých tezí, velice zjednodušených, ale pravdivých, že vlastně ten kosnický koncil neměl zájem Husa upálit. Ten by byl rád, kdyby se to bylo obešlo jako rychle. On vlastně kvůli tomu nezasedal, to si taky myslejí lidi, že on se sešel, aby upálil Husa. Hus tam se dostal jako na okraj, nedůležitá maličko, kazatel z Prahy. A co s ním je? No, on zase Václav IV. Za ním stojí a vůbec český království má pocit, že mu křivdíme, že tam jsou a ten Hus to jako představuje, tak oni by se chtěli očistit. No ale on je kacíř, ne? No je, on, protože on a tak dále, jo. Čili najednou on tam přišel jako okraj, ale postupem se ukázalo, že vlastně je to součást takových reformních myšlenek, který tu církev ohrožovali. Jako člověk je, musí pochopit, že je to ohrožený. Samozřejmě Hus právem kázal, že mezi kněžími, že jim jde víc o majetek, o prebendy a tak dále, než o to, aby poctivě sloužili spásu duše, jo, výchovu lidí a tak dále. To byla pravda, ale oni mu taky někdy na tom kosnickém muzeu tyhle věci nevytýkali. Tam šlo o zásadnější věci a to byly myšlenky Johna Wycliffe, to byl oxfordský učenec, který napsal řadu spisů, které se netýkaly vůbec církve, ale ty, co se týkaly církve, tak tam byla třeba taková myšlenka, že církev by měla rozdat svůj majetek, být chudou a tím pádem by se starala jenom o ty duchovní věci, což zní velice hezky, ale v tom století to bylo skutečně pro tu církev nepřijatelný a dokonce se dá říct i ze společenského hlediska, protože najednou by se ta moc přesunula jenom na toho světského panovníka, protože co si budeme povídat, kdo má prachy, kdo má majetek, ekonomickou moc, tak ten má moc nad celým státem. A ona bylo dobrý i pro jako budoucí vývoj svobody, aby ty moci byly rozděleny. Teď to je základ demokracie, dělba moci, že jo. To znamená, jako u nás, tak když budu takhle těkat, tak to, že máme prostě parlament a i tam je rozdělená moc mezi poslaneckou sněmovnou a to. Pak máme prezidenta, že jo, pak máme soudy, to jsou sloupy, které by měly být nezávislí na sobě a v té nezávislosti se právě hlídá, aby z toho nebyla diktatura, že jo. Takže když to vezmeme zpátky do toho středověku, ona tam taky bylo důležitý, aby ta církev nejen teda plnila to poslání, že hlásají slovo Boží, ale aby mohla mít kostely, aby mohla mít mnichy, který nepracují fyzicky, ale prostě opisují knihy a tak dále. Teď co si budeme říkat, ta kultura tam měla svoje lože, že jo? Čili to nešlo jako takhle smazat. Čili ten Hus vlastně, teda ten myšlenkový přínos byl velice ovlivněn tím Wycliffem.
Někteří, kteří jsou k němu velmi přísní, říkají, že Hus je vlastně převyprávěný Wycliffe, jo, což je asi zase přehnaný. Ale takhle to bylo, no a kdybychom to rozvěděli, bylo tam ještě spoustu jiných věcí. Čili já jsem vlastně najednou zjistil, že to téma je děsně zajímavý. A aktuální. A aktuální, protože třeba další postava je Zikmund. Liška ryšavá, že jo, už to jak mu Jirásek tohleto rozšířil to mezi lid v těch svých spisech, tak toho snižuje na úroveň takového prostě vladaře, který se podvodama a různýma nečistýma nefér věcma dostává k moci, ale když si přečtete jako něco modernějšího, tak zjistíte, že Zikmund je velice ceněný a že vlastně on měl obrovský talent diplomatický. Mimochodem taky on uměl 9 jazyků, takže on uměl česky. Neboli já, když tu cuhru jsem napsal, tak jsem si vybral jenom postavy, které umějí česky, aby tam nebyla žádná licence. No a taky dokonce já se odvažuji tvrdit, že po tom, co jsem se dozvěděl z té literatury, takže on byl velká postava, která nestála ve stínu svého otce, Karla IV., a že jenom neměl ty podmínky takový, aby mohl dosáhnout toho vrcholu, stát se císařem a ze zemí českých učinit střed své říše. My bychom měli druhou takovou epizodu, kdyby to takhle dopadlo. A kauza Hus, on ne, že by to sám zavinil, ale to, co se tvořilo kolem Husa, to způsobilo, že Čechy se postavili proti Zikmundovi. Zikmund nakonec musel táhnout, místo aby se stal českým králem, usiloval, tak musel táhnout proti našemu království v čele těch křížových výprav a historie vypadala úplně jinak.